Já jsem se dneska vykal jako prase, vole, a doufám, že se vykal i ostatní, vole, protože to stojí za to, kurva, je to jednou za život! A zdraví. To se dost panáka. No, co, tak se dost sama. Ale my jsme říkali, že tady vychlostáme. Máme tady vychlostáme. No jo. Vlastně já si tu alkoholu, nic jsme gifl. Taky? Nic jsme gifl. No tak školu na to máme. Tak vítejte tady na maturitním lese čtvrtáce. Pane Davide, dobrý den, co jste nám k tomu pověděl? Já bych řekl, že to byl velmi podařený ples, že se splněla všechno očekávání, která od tohle plesu tady vznikla už v předchozích týdnech a měsících. A že vlastně ružový partner, to máme z toho, to vystihneme. Oba dva vlastně dorazili a je to v pořádku. Tak jo, děkujeme. Kde se baví. Děkujeme, na shledanou. Sedmička. Ukaž nám to. No je to tam. Kamaráde. Opatrně, jo, prosím tě. Tak, dobrý den, my jsme tady na maturitním plese gymnázia Pierre Lecoberta na čtvrtáce. Co byste nám k tomu mohl říct, Jakube? Já bych řekl, že to je dost dobrý, takzvaně je to brutální. A je to party takzvaně století a jak říkám, vzali jsme to za pače si zkušeně a doufám, že to dobře vyjde. No. Co byste vzkázal všem, kdo dnes nedorazili? Jste čuráci. Zdravíme Vítka Rutu! Hraje mu písnička, já ho zdravím, protože vole, tohle je jeho písnička, vole, já ho zdravím, vole, tohle si zaslouží, protože ty pětky dostal se mnou, vole, jsme v tom spolu, vole, Vítku, čau. Čau, Vítku. Neopila jsem se. Přísahy. Ne, jsem docela fakt střízlivá. Musím se ještě trochu opít, abych byla tak veselá, abych si ten maturák užila. Ale jinak prostě jsem ještě střízlivá. Ale kdyby si tady mě nenáčel, tak bych ti to odpověděla víc určitě. Neopila jsem se.